tak další. Dobrý večer, jak ty se jmenuješ? Já se jmenuji Agáta Koukalová a budu zpívat Výměnu návrší. Aha. Výměnu návrší zemi nad To nevadí, výborně. To stačí, tak děkujeme. Ano. Děkujeme. Děkujeme. Pěkný, pěkný. Díky. To se stává, to nevadí. Ano, Mikuláš tě podpořil perfektně. Tak další. Pojď za pódium, pěkně. Dobrý večer i tobě. Já jsem Aleš Pavlíček. Ano. Budu zpívat Šel Janeček. Tak. Šel Janeček na kopeček, na před sebou pět oveček a šestého berana se zlatýma rohama. Výborně. Pěkná. Ano, děkujeme. Tak ještě tady máme chlapce. Gospodin Váborci, pojďte. Dobrý večer, jak se jmenuje? Jmenuji se Štěpán. Tak Štěpáne, a co ty nám povíš? Čerty, furt papí. Tak povíde. Pojď. Čerty, furt papí, nechej pytel za vraty. Slibuju ti, slibuju, že už zobit nebudu. Výborně. Výborně, a tady máme posledního. Počovajem. Jak říká Lucifer Šovaja, dobrý večer i tobě. Já se jmenuji Matýšek Grinval. Matýšku, a co ty nám povíš? No. Vánoční čas. Dobře, tak povídej. Vánoční čas, už se tu zas. Hodiny běží a venku sněží a cukroví voní, tak jako loni, když se zrovna kupitě a pohádky. No to se zrychlil hodně ten konec, ale výborně, nemyslete si, že je to tak jednoduché přijít sem na pódium a něco říct. Byly to velice statečné děti. Jestli vám potvrdit Mikulášova slova. Dáme dárečky, tak si ještě něco slíbíme. Pěkně, zřetelně a hlasitě opakujte tato slova. Mikuláši náš, Mikuláši náš, my slibujem ti dnes, my slibujem ti dnes, že budem hodní svědomití. Na vás! Že budeme hodní a svědomí! Své rodiče rádi míti! Své rodiče rádi míti! Už je to lepší! Ve školce si budem hrát! Ve školce si budem hrát! Učitelky poslouchat! Učitelky poslouchat! Že úkoly si řádně splníme! Pravá strana. Všichni, co do školy chodíme. Všichni, co do školy chodíme. To ti tady Mikuláši slíbíme. To ti tady Mikuláši slíbíme. Tak děkuji a nezapomeňte, že sliby se mají plnit nejen u vás. No a teď bych vás chtěl poprosit o chvilku klidu. Ticho! Abychom si mohli poslechnout tyto nádherné tóny, které nám zahraje houslový virtuos Vítek. Pojď, chlape.
Děkujeme. Děkujeme Vítkovi, díky moc. A jak jsem již slíbil na začátku, máme pro vás připravené malé dárečky. Já vás teď pozvu dál všem k nám, ale chtěl bych vás poprosit, abyste se netlačili, abyste neběhali, ať se nikomu nic nestane, protože dárečky máme připravené pro každého. Takže prosím, pojďte za námi, ale opravdu neběhejte, netlačte se, na všechny se dostane. Pomale, poslouchejte Mikuláše. Já se do toho taky vložím, opravdu není kam spěchat. Jak jsem říkal, tribuny jsou vlhké, ať vám neuklouzne z noha zbytečně nedojde. Dáme všichni si moudře za tuto místečku. Děti, nezapomeňte, co jste slíbili, že slíby se mají plnit nejen o vás. Nezlobte rodiče a mějte se opravdu všichni rádi a mějte se moc krásně. No, když se nebudete moc přehánět, my si pro vás přijdeme. Mikuláš, děkujeme. A nezapomeňte, že čert nikdy nespí. Mikuláš, děkujeme za krásné přání. Ještě jednou můžeme společně zavolat. Mikuláši, děkujeme! Mikuláši, děkujeme! A určitě se chceme s tebou setkat i v příštím roce, takže ahoj! Ahoj! No co čerta? Kdo chce čerty? Tak zavolejme čerta! Čerta! No je to slabší. Lucifere! To je pro ně moc dlouhé. Schválně teď. Mikuláši! Mikuláši! Čerte! Čerte! To je lepší. Ano, ano. Právě přijíždí. Opravdu to není tak jednoznačné. Jerecký kočár. Mikuláši, děkujeme za tvůj návštěvu, za dárečky. Těšíme se na shledanou. Ahoj! Pozdravujte v nebi. Jede. Už další děti čekají. A proto my čerti se na svoji cestu vydáme a mnohé z vás si pěkně ohlídáme. Vidíte, tak jenom potichu. Ahoj, čerti. My vás tady už zase dlouho vidět nechceme. Ahoj. Takže ahoj, čerti. Ahoj. Pořádně, ahoj, nebo se vrátíme. Ahoj, čerti. Lucifere, taky děkuji za návštěvu. A dobře si pamatujte. A my vám ještě posíláme takový krátký pozdrav z pekla.